Anděl strážný nemůže být všude a tak je lepší, když sami víte, jak se zachovat v různých krizových situacích. Třeba když se musíte z vážného důvodu evakuovat z domu nebo z bytu. Jaké bývají hlavní příčiny? Tak nejtypičtějším případem asi by byla situace, kdy dojde k povodni velkého rozsahu, kdy se teda podle vývoje té povodňové situace dá předpokládat určitá zatopená oblast a je nařízena evakuace té oblasti. Dalším případem by mohl být i případ třeba úniku nějakých nebezpečných látek, pokud by bylo s dostatečným předstihem známo, kam se ten mrak, té nebezpečné látky šíří, kterým směrem, tak jedno z opatření by mohlo být také nařízení evakuace té dané oblasti. V mnoha amerických státech se obyvatelé často evakuují kvůli blížícímu se tornádu nebo kvůli hrozícím mořským bouřím nebo přívalovým vlnám. Ale to určitě není případ střední Evropy. Přesto bychom měli být obezřetní i u zdánlivě banálních příčin a vědět, co v takovém případě dělat. Tak především je potřeba zachovat klid, nepodléhat panice. V každém případě, pokud je teda lze tu evakuaci předpokládat nějakou dobu dopředu, což bude typické zejména u těch povodní, tak je potřeba mít připraveno evakuační zavazadlo. No a dále teda provést před tím opuštěním bytu je potřeba provést několik takových zásadních věcí, jako je zejména, pokud je dům nebo byt vytápěn nějakým topidlem na pevná paliva, kam na kotel, tak uhasit tento oheň, dále vypnout spotřebiče elektrické, kromě ledniček, chladniček. Dále samozřejmě před opuštěním bytu byt uzavřít okna a byt řádně uzamknout. Jak se lidé ale dozvědí, že se musí evakuovat? Zpravidla asi nejčastější způsob by byl, pokud je teda v dané obci nebo městě obecní rozhlas, tak ze zpráv z vysílání obecního rozhlasu. Může to být i z vysílání nějaké regionální stanice, čili je potřeba poslouchat rádio. A dost častým způsobem, zejména v těch oblastech nebo v těch částech obcí, kde není místní rozhlas, kde nejsou jiné prostředky, tak by to bylo pomocí mobilních prostředků, hasičů, policie, čili vozidlo, které bude projíždět tou obcí a bude do toho rozhlasu v tom automobilu prostě vysílat tu informaci. Při reportážích z povodní jsme ovšem byli svědky toho, že někteří lidé se až do posledních okamžiků odmítali evakuovat. Pokud si myslíte, že evakuace je jenom dobrovolná a vy nabídku můžete nebo nemusíte přijmout, vyvedu vás z omylu. V situaci, kdy je evakuace nařízena krizovým štábem, máte povinnost se jí podřídit a hasiči si v krajních případech mohou na pomoc pozvat i policii. Ale vraťme se od extrému do zatím klidnější situace, kdy se byt či dům dají opustit a zabezpečit celkem normálně. Pokud člověk nemá vlastní dopravní prostředek, tak po opuštění teda bytu se přesune do místa, které bylo přesunuto do toho shromaždiště. Může samozřejmě použít i vlastní dopravní prostředek. V tom případě je ale potřeba počítat s tím, že pravděpodobně se nebude moci s tím vozidlem přesunovat tudy, kudy je běžně třeba zvyklý, že bude muset dbát pokynů těch orgánů, které tu evakuaci řídí. Bude určitě narazí na nějaké uzavřené oblasti, objížďky a podobně. A rovněž je dobré, pokud teda se ta situace nějakým způsobem vyvíjí a lze tu evakuaci předpokládat a člověk bude předpokládat, že se teda bude přesunout vlastním vozidlem, si zabezpečit předem pohonné hmoty, čili načerpat benzín, tak aby se vyhnul potom případným frontám u těch čerpacích stanic, eventuálně aby mu ten benzín nedošel a sám se nestal překážkou prostě na té cestě, kudy se budou přesunout ty ostatní. V takovém případě by člověk měl nahlásit svůj odjezd na obecním úřadu nebo v evakuačním středisku, aby ho potom nehledali ti, kteří mají evakuaci na starost. Hůře jsou na tom lidé špatně pohybliví nebo nemocní, kteří často ani o nařízené evakuaci nevědí. Zejména v menších obcích toto asi problém nebude, kde se lidi navzájem znají, takže o nich budou vědět, dokáží si pomoct. No a ve větších městech, kde se ti lidé tolik neznají mezi sebou, je určitě dobré, než člověk opustí byt, dům,
zeptat se u sousedů nejbližších, jdeme tomu na patře, zda vědí o tom, že je vyhlášena evakuace a zda, že je potřeba opustit ten dům a případně se jich zeptat, jestli nepotřebují nějakou pomoc. Může to být situace opačná, že člověk sám je nějakým způsobem pohybově omezen, třeba na vozíčku, no, chodí o berlích podobně, tak pokud už sami orgány, které evakuaci nařizují, o něm nevědí a nepošlou mu tam tu pomoc, tak zkusit požádat prostě nejbližší sousedy, případně příbuzné, v krajním případě zavolat nejlépe hasičům, čili číslo 150 nebo 112 a požádat o pomoc. Jo, v těch případech, kdy ten člověk je nějak pohybově omezen. Při hromadné evakuaci mohou zmatek způsobit i malé neposedné děti, proto by i oni měli mít alespoň malé evakuační zavazadlo a rodiče by jim měli dát do kapsy lísteček se jménem a adresou, kdyby se náhodou ztratili. A jak naložit s domácími zvířaty? Ta v vozovkách klasická domácí zvířata jako psi a kočky bychom při té evakuaci vzali sebou. Je potřeba nezapomenout na vodítko, na náhubek, košík prostě pro toho psa. Ty kočičky bylo nejlépe přenášet v nějaké té kleci, pokud máme doma. No a pokud jde o ostatní to domácí hospodářské zvířectvo, zejména teda na tom venkově, tak ta samozřejmě při evakuaci zůstanou tam, kde jsou, čili pochopitelně je potřeba je ponechat buď v nějakých těch kocích prostě, nebo v nějakém výběhu a samozřejmě je dostatečně předzásobit vodou a nějakým krmivem. Ještě by, pokud jde o exotická zvířata, ptactvo, různí plazy a podobně, tak ty bychom samozřejmě také nechávali v těch domácnostech taky stejné pravidlo přezásobit vodou nějakou potravou. Kromě této evakuace, se kterou se počítá na dobu delší než 24 hodin, existuje i evakuace krátkodobá, při nahlášeném podezření na výbušninu nebo třeba při úniku plynu v okolí budovy. V takových případech je lépe se moc nezdržovat. No, v těchto případech je samozřejmě platí zejména ta záležitost uzavřít nebo vypnout prostě kamna, ať už jsou elektrická nebo plynový sporák, vypnout elektrické spotřebiče, vypnout ventilaci, respektive klimatizaci, pokud v tom daném objektu je, jo, a objekt uzamknout a urychleně opustit. A to nejdůležitější nám zopakuje následující videoklip. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak se i vy můžete dostat do situace, že budete muset na nějaký čas opustit svoje obydlí a přesunout se na jiné, bezpečné místo. V takovém případě je důležité důsledně se řídit pokyny zasahujících jednotek, ale předtím, než opustíte byt, nezapomeňte. Uhasit případný otevřený oheň. Vypnout elektrické a plynové spotřebiče, mimo plných ledniček a mrazniček. Uzavřít přívod vody a plynu. Ověřit si, zda i sousedé vědí, že mají opustit byt. Menším dětem vložit do kapsy cedulku se jménem a adresou. K přesunu připravit i domácí zvířata. V případě ohrožení povodní přenést chemické látky a cenné věci do míst, které voda nezasáhne. Zvířata, která nesplňují podmínky pro přepravu veřejnými dopravními prostředky, včetně zvířat exotických, ponechat doma a dobře je předzásobit vodou a potravou. Vzít evakuační zavazadlo, uzamknout byt a dostavit se na určené evakuační místo. Nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připraveným.